Také Chomutov dobře rozehrál třetí zápas semifinále první ligy v Olomouci, ale rovněž se během večera dostal do nesnází. Zápas vrcholil hrou bez brankáře, prodloužením a nájezdy. Chomutovský Milan Procházka se zatím trefil v každém zápase série s Olomoucí a v letošním playoff má z 6 utkání bilanci gól na zápas. V úvodu dnešního duelu nebezpečně sklepával nenápadné nahození Hájka. Hanáci měli příležitost v 6. minutě, kdy hráli první přesilovku utkání, ale kromě střely ministra Cháberu příliš neohrozili. V 10. minutě chomutovský gólman vyrazil pokus Ondruška pouze před sebe, ale Čuřík se k puku a tudíž k dorážce nedostal. V závěru první třetiny chomutovští zavřeli při přesilovce Hanáky v obrané třetině, ale střela Radka Dudy skončila pouze na boční konstrukci. Další početní výhodu si Chomutov zahrál hned na začátku druhé třetiny a měl v ní šanci, jenže místo puku skončil po přihrávce Jiry v brance Mikšovic. Olomouc zahrozila ve 25. minutě, po Čuříkově střelce k dorážce marně natahoval Richard Bordovský. Chvíli na to hráli hosté opět přesilovku a ta byla v režii bývalých slavistických spoluhráčů. Duda předložil puk Davidu Hruškovi a ten konečně otevřel skóre v čase 27:48. Gólový úspěch pokropil chomutovské živou vodou a jejich útoky nabírali na intenzitě. Necelé 2 minuty po Hruškově brance přidal další gól Stanislav Mikšovic po přihrávce Petra Jíry. V 35. minutě se Olomouc mohla dostat zpět do kontaktu, ale Jaroslav Koma v situaci 4-3 trefil pouze tyč Cháberovy branky. Olomouc prohrávala s Chomutovem po 2/3 0-2. Domácím stačilo k zdramatizování zápasu pouhých 57 sekund. V čase 45:41 snížil na rozdíl jediného gólu Martin Vyrubalík, který po haluzově střele překvapil Cháberu z úhlu. A hned v zápětí dostala Olomouc šanci v podobě přesilové hry. Jejímu využití stačilo Jaroslavu Komovi jen 6 sekund a tvrdá rána od modré. Hostující kouč Radim Rulík si sezval své svěřence k oddechovému času a zosnoval odvetný plán. Olomouckou euforii utnul po necelých 2 minutách svým druhým gólem v utkání Stanislav Mikšovic. Jenže Olomouc odvolala brankáře a 32 sekund před sirénou se dělovka Vyrubalíka odrazila od zadního mantilu před Radima Kucharčika, který poslal zápas do prodloužení. Prodloužení branka nepadla a tak musel rozhodnout nájezd Radka Dudu, který proměnil ten rozhodující a zajistil Chomutovu třetí vítězství v této sérii. Olomouc tedy bude hrát ve 4. zápase proti vyřazení. Chomutov na postup do finále první ligy. Radek Duda, vítězný gól při nájezdech. Stanislav Mikšovic, další důležitý příspěvek Chomutovu, 2 góly. Radim Kucharčik, ovšem skvělý závěr Olomouce. Vyrovnávací branka při risku bez brankáře v čase 59:28. Olomouc prohrála s Chomutovem 3-4 na nájezdy, stav série 0-3.